Počkej, jako co teď zkoušíš, jako co děláš, jako teďkon? Nic, jako já normálně točím, že jo? Prostě video, že jo? Joha, jako ty ještě točíš, jo? Tak jo, to jsem nevěděl, já myslím, jako už jsem ti hlásil odběr, že jo? To je, já jsem si myslel, že už netočíš. Takže tak, já vás vítám u dalšího videa. Je tu takový další video po hodně dlouhý celkem době, to asi měsíc jsem koukal. A prostě chtěl bych vám vysvětlit takový informace, proč nevycházely videa. Já asi si už asi víte, tak prostě natáčím venku, že jo, mám tady pozadí prostě udělaný, takže musím točit venku. A hlavně to mám kvůli tomu, že prostě tady venku je lepší akustika a prostě se tady líp točí, že jo, je tady lepší zvuk a většinou je tady lepší světlo. Jenomže já, když prostě chci jít ven a chci jít točit, tak prostě v tu chvíli buď fouká strašný vítr, nebo začne hrozně pršet, nebo prostě normální youtubeři prostě netočí kvůli tomu, že mají špatnou náladu nebo nemají inspiraci. Jenomže já nemůžu točit, když prostě začne pršet nebo něco, prostě se to nedá, že jo. A jako já se nevymluvám, jo. Bo jen tak, takže doufám, že mi to pojmenete, spousta lidí z vás už mi ty kráso, nevím kolik, ale hrozně ze začátku mi hrozně se ubývali odběratelé. Už 30 dní nešlo další video, pane bože. Jenže vůbec netočí. Tak mu prostě... Asi mu odhlásím odběr. No asi tak to bylo. No a prostě vůbec jsem si říkal, pane bože, musím něco natočit. Ze dne na den mi třeba odebralo asi 10 lidí odběr, jo. Prostě to bylo... To je strašný, jsem si říkal, že asi krachnu nebo něco. Musíte to pochopit, jo? Teď nejdu objemovku, takže nemám čas točit. Brzo by taky měl být už konečně ten můj notebook, takže by začali nějaký LP, ale to ještě budoucnost složí. Dnešní video už jsem psal na Facebooku, budu věnovat tématu tábor s Jenisem. Blíží se vlastně podzimní prázdniny a prostě komáře všude. A prostě taťka dělá tábory, dělá prostě taneční tábory s dětma malýma a dělá prostě dělá tábory, soustředění, tancování, hry a takovýhle. No a tak se mě zeptali, jestli prostě nechci udělat tábor prostě jakoby, že bych měl se svůj, něco jsme jako měli s Pinkem, s Datlem, tak akorát, že tady bych byl sám, protože to je u nás ve vesnici v tom kulturním domě. Měl tady se měl dělat i ten fotbalový tábor, ale nakonec to nějak nevyšlo, protože už začínala škola, začínali fotbaly a takhle, takže to nevyšlo. Ale to už je kecání zase úplně jinak. Takže o podzimních prázdninách, já tady mám napsané na papíru, čekejte. Je to v neděli 26.10. To je vlastně, je neděle a potom je až do středy, tuším, že jsou prázdniny. Takže to je od neděle 26.10. až do 29.10., co je vlastně středa, tak to vlastně končí, takže jste na 3 dny, jenom jo, neděle přijete, pondělí, úterý, středa, odjíždíte, čus. A prostě takový tábor, prostě do ničeho vás nenutíme, když se tak nejezdíte, prostě já si tam budu dělat sám, čaj, toto. Bože, já už jsem úplně, já jak jsem toho netačil, tak prostě, nevím, úplně jsem rozložil tu kameru tady a co mám jako děkuji dělat, úplně jsem nevěděl, ne. 26.10. prostě začíná tábor, na kterém budu já, bude tam i můj brácha, tam nahoře, na střeše leze. Neleze, čumí z okna. A takže tam budu já na tom táboře, bude tam můj brácha, bude tam spousta asi dětí malejch a přijďte i vy se podívat, kdo chcete třeba, nevím, strávit nějaký čas se mnou pokecat. Za chvilku vám řeknu, co všechno se tam bude dělat a tak. Takže tam bude třeba Matez, určitě ho znáte z nějakého videa, jsem se točil Friend Tag a ještě něco tuším. Jo, ten fotbalový tábor. Takže ten tam taky bude. A teď k tomu, jak to bude, takový informace všeobecný o tom, budu tam já, budeme takový kulturní barák a tam vlastně je takový velký sál, kuchyň, taky různý věci, sprcha, všecko je v tom baráku, což je úplně mega dobrý, protože nemusíme nikam chodit. Můžeme se tam vařit večer sami, bude tam úplně mega. A prostě můžete si tam, jediné co musíte si přinést, nějakou karimatku třeba na zem, nebo spacák. A nevím, třeba růžový polštářek nebo něco. A na tom budete spát jakoby, protože tam nejsou postele, tam takový velký sal a prostě se tam rozvolíme na zem. A prostě v noci vstanem a zasypem spát.
můžeme si tam kdykoliv zahrát na Xboxu, tam bude takový dataprojektor, asi takhle vypadá. Jo, takhle. A to tam vlastně promítáme na tom, na stěnu, takovou bílou, tam připojíme Fifu, můžete přinést různý hry na Xbox, ovladače si přineste, mám jenom jeden, takže jenom pro sebe nikomu nepůjčím, jo. Jako. A a prostě to tam prostě mega. Takže kdo mě chce vidět, kdo chcete pokecat, kdo chcete třeba nebo práce, nevíte, co máte dělat, tak přejte na tábor, který se bude konat bla. Je to u nás ve Vrbici, okres Nymburk, taková vesnice. Všechno bude v popisu videa, přihláška, stránky mýho taťky, kde taky je o tom něco napsaného. Určitě se podívejte do popisu videa teďka hnedka. A že to tam vykoumejte. Takže pokud chcete v prázdninách přijet, rozsekat to tam nejvíc. Auto. Tak přijďte prostě, jo? Uvidíme se tam, jestli chcete přijet. Můžeme si hrát fotbal, když bude hezky pojeden. Jo, taky jsem říkal tato, že by se mohli do bazén, takže můžeme do bazén. Prostě hodička je hodička. Mějte sebou asi nějaký cache ještě. Jo, a je to za na celý 3 dny za 1200. I se stravou, se vším. Prostě 12 si přivezte, zaplatíte 3 dny, máte všecko, pohodička je hodička. A jedete bomby. To už je snad všechno, co jsem chtěl říct. Doufám, že mi prominete to měsíční prodlevu, která byla mezi těma videama. Jsem to prostě nedával, že jo? Prostě jsem to nedával. Prostě, to bylo hnusně. Skoro sněžilo, už jsem si myslel, já vůbec nevím, co budu dělat, až bude sníh. Prostě já budu točit asi ve sněhu. Vezmu si prostě bundu, čepici a pojedu bomby. Takže doufám, že všechno víte, všechno je v popisu videa, všechno napíšu, pokud chcete, napište na Facebooku ohledně táboru, nějak se dohodneme a uvidíme něco, co uděláme. Prostě bude tam prdel, doufám. No ale do ničeho vás neučíme, jestli nechcete, tak nezvíte, prostě, je to jedno, je to dobrovolný, do ničeho vás neučíme. Tak jo, já se s vámi loučím, doufám, že se uvidíme u dalšího videa, sdílejte kanál, což mě hrozně pomůže. Taky jsem nekonec nebyl na 4 fans, nevím, proč jsem tam nebyl, jsem kokos. Ale jak to nevyšlo. Takže to sám taky omlouvám, ale uvidíme určitě další akci, pokud mě chcete vidět. A čekujte další videa, protože hned zítra, ne zítra ne, tak za příště, nebo to měsíc už doufám, tak za 3 dny by mělo být další video, což bude Ask, už to vám to hodně můžu říct, už mám připravené otázky, všecko zepsané, takže už to půjdu točit a někdy to vyjde, tak za 3 dny. Pusinka na to. Tak jo, doufám, že se vám dnešní video líbilo, doufám, že mi to prominete, doufám, že budete sdělat videa, přihlašte odběr, liknete videa a budete mě mít rádi tak jako vždycky, že jo. Já se s vámi loučím a u dalšího videa zatím čau.